Make America. Je to v pořadí samozřejmě už třetí obvinění, to první sfalšování podnikových záznamů, to druhé z toho, že měl v Mar-a-Lago ve svém floridském sídle na Floridě přechovávat přísně tajné dokumenty i přes opakované výzvy, aby je vrátil Národnímu archivu. Zločiny, ze kterých je tady obviněn Donald Trump, míří vlastně k podrytí samotné americké demokracie, k podrytí podstaty toho, jak mají fungovat prezidentské volby a jak má fungovat předání moci ve chvíli, kdy jeden z kandidátů, tedy současný prezident, prohraje a měl by předat funkci tedy svému nástupci.